úterý 9. září byly na hlavní silnici v Lobečku instalovány ostrůvky. Večer po 22. hodině došlo u prvního ostrůvku hned ke dvěma dopravním nehodám. Řidiči argumentovali tím, že v noci za pouličního osvětlení ostrůvek přehlédli. My jsme se zeptali tajemníka městského úřadu inženýra Jaroslava Kaňky, za jakým účelem byly ostrůvky na hlavní silnici instalovány. Za účelem sklidnění provozu a zvýšené bezpečnosti především chodců. Za tímto účelem. Je to v kontextu prostě všech těch opatření, které se ve městě dělá, posílení bezpečnosti, hlavně pěšího provozu, i cyklistů, dětí jdoucích do školy a z takového sklidnění provozu, co se týče osobních aut. Tohle zadání prostě jsme dali docentu Slabýmu z katedry dopravních staveb Fakulty stavební ČVUT a na základě toho on jako je odborník v této oblasti, zpracoval tuto studii, která byla odsouhlasena městskou radou, dopravním inspektorátem a správou silnic. A na základě toho se všechny ty úpravy v Lobečku, které podotýkám, nejsou hotovy, na základě toho ty studie se provedly. Další novinkou je kruhový objezd na Hurce. Proč jste se rozhodli ten vybudovat? V podstatě z důvodu, je to součástí té samé studie, sklidnění provozu a zpřehlednění té křižovatky. Křižovatka byla vysloveně nebezpečná, bylo tam mnoho úrazů, dopravních nehod. Zvlášť směr do Nelahotevse byl nebezpečný, takže ta křižovatka, tak jak je dneska udělaná, si myslím, že je bezpečnější, přehlednější. Přitom je tam taky udělaný chráněný přechod pro pěší, kdy tam předtím byl problém, že ty pěší chodili přes tu křižovatku šikmo, proto nechtěli chodit až na ten přechod před tím řípem, takže si myslím, že i pro ty pěší, i pro ty automobilisty bude tady ta křižovatka lepší, než byla předtím. Hodně dětí a mladých lidí využívá krásného nového povrchu stezky pro pěší a cyklisty a jezdí na ní po kolečkových bruslích. Po jaké straně by měli podle vašeho názoru jezdit? Po polovině pro pěší nebo na polovině pro cyklisty? Je to otázka, která mě zaskočila. Jako pravidla silničního provozu na to nepamatuju, aspoň pokud vím. Takže bych považoval ty děti na kolečkových bruslích spíš za pěšce než za cyklisty, takže by měli jezdit v tom pruhu pro pěší. Ale takhle hlavně to záleží na míře tolerance a schopnosti, aby se ty lidi dohodli. My nejsme schopni prostě udělat takový pravidla, aby tam byl pruh pro pěší a cyklisty a ještě snad kolečkový bruslaře. Snad pro pěší a lidi by měli být k sobě jako ohleduplnější, či neměli by si překážet. A jaký mají názor samotní občané na nově postavené ostrůvky a přechody pro chodce v Lobečku? No, je to dobrý, no, protože jako tady docela bylo dost havárií, takže je lepší, že to udělali takhle, no. Pro chodce rozhodně bezpečný. Je to, no, určitě. I jak je na velký křižovatce na hlavní u ty Itálie, takže tam to je taky jako na místě, že to, že ty kralupy konečně už dělají nějaký úpravy. Mu se to třeba nelíbí, ale myslím si, že pro tu bezpečnost toho přechodu těch chodců a dětí tady, co chodí tady do školy přes silnici, myslím si, že je to dobrý pro tu bezpečnost. No, já si myslím, že ty ostrůvky nejsou moc dobrý, protože ty auta, co to nevědí a projíždí tam, tak můžou se taky srazit, nebo může se tam něco stát, aby řekla, že to není nejlepší. Ne? Já bych řekla, že je to praktický, protože přece jenom starší člověk, když přechází, tak si myslím, že je to pro něj vhodnější. Pozastaví se uprostřed, no a pak už má menší prostor na přechod. Není to pravda? Já myslím, že je to vhodný. Já jsem si myslela, že by tam místo těch kamínků mohla být květinka nebo něco takového, travička, něco zeleného. Dobrý den, můžu se vás zeptat, jenom co říkáte novým dopravním úpravám tady na hlavní silnici, těm ostrůvkům a přechodům pro chodce? Ale jo, je to dobrý, no, je to bezpečnost to lidí. No. Je to hezký, až na ty semafory, že by tady mohlo být toho víc. Hlavně tady na ty křižovatce, no. Ty ostrůvky jsou dobrý, protože tady většinou bylo na zelenou, oni předjížděli se ještě, měli stát a oni se tady předjížděli, takže
je to správný to, protože on nemůže nikdo do toho, má akorát svoji cestu a nemůže nikdo tam do ničeho strčit. Tak je to normální podchod a ne, tady to vůbec nemá cenu. Tady bylo 6 bouraček už. Když tady zavedli, tady bylo 6 bouraček. Jako mírnější, ale byli tady, no. No zatím je to všelijaký, ještě to není dokončený. Až to bude dokončený, ale tady je to špatně udělaný, tak tady každou chvíli někdo zakopne. Prvotřídní udělali to velmi dobře, protože my důchodci, co jsme, krásně můžeme přecházet, dávat pozor a nebudou žádný bouračky. Třeba například, když sem někdo vstoupí do té vozovky, nečekaně, že jo, má jazdenu prostě a řidič nemůže uhnout prostě a bourá do toho betonového toho. Mně se to teda nelíbí, no. Já myslím, že ty ostrůvky nejsou teda vhodný tady. Z důvodu, že už jednak se to teda objevilo, že už několikrát do toho prostě někdo naboural. A myslím si třeba, když by byl výjezd hasičů a jel na kauču, tak bude problém, aby se ty auta tomu hasičskému autu třeba vyhnuli a prostě jako myslím, že to není vhodný, no. A co myslíte z pohledu chodců? Kteří vlastně si můžou přejít jednu polovinu vozovky, počkat uprostřed? No, jako pro ty chodce třeba, jako, co myslím, že je dobrý, no, ale... Jako... Nejdřív jsme na to koukali, ale asi to teda splní svůj účel, že auta zpomalujou a tady hlavně je to důležitý, protože chodí děti do školy. Takže si myslím, že ta bezpečnost se zvýšila. Mně se to líbí moc, protože tady chodím teda denně dvakrát a myslím, že ty řidiči si tady budou teď muset dát pozor. Jinak tady přecházejí děti do školy a ty řidiči, pokud to tu nebylo, tak teda jezdili, i když neměli, tak si myslím, že tohle je udělané dobře. Těmito ostrůvky chtělo město splatit dluh vůči bezpečnosti chodců v silničním provozu v Lobečku. Řidiči si musí uvědomit, že vyjíždí do obytné zóny a přizpůsobit svou rychlost jízdy.